vidět žádné partičky. Vy nebudete gádžo, ale budete cigáni. Doufám, že nebudeme řešit žádné průsery. Kolik máte dětí? 8. 8? A budete Monice pomáhat, aby šla pryč? Já jí pomůžu, já jí budu pomáhat, ale vy musíte pouštět. Druhá věc. Stoupněte si všichni, kdo jste kouřili. Tohle jsem fakt ještě nikdy neviděla. Potěšili jsme trošku. Ano, chtěli jsme vás potěšit na duši trošku. Ano. Křičíte jeden přes druhého, však máme normálně, už hlava nás bolí z vás. Chceš kafe? Ano. A kde jsi? Už jsem stará na takový věci. Tak ráda.